Zdravíčko, dlouho jsme se neviděli u série z vanilkového Minecraftu, z čistého nemodovaného, takže jsem tu opět. V minulém díle jsem si upravoval slime farmu tak, aby se mi tam slimeové automaticky ničili o kaktusy. To se povedlo, nějaké slimy už to produkuje, když jsem tam teď nahlížel, tak tam nějaké slime boly byly. A dnešní díl bude takový úplně jiný než hodně předchozích, protože bude výzkumnický, výletový. Jak jsme na tom s časem? Kde je slunce? Slunce je zhruba v půlce, dobrá. Vydám se na výpravu. Jednou z věcí, kterou chci udělat předtím, než upgradenu, tady tohle je čistá verze, nebo čistá, jsou tam nějaké mody, ale ty nejsou vidět, ty jsou jenom pomocné. Minecraft 1.8, čili čistá 1.8, není to 1.8.1, 1.8.2 až 1.8.7, což je myslím teď aktuální. A jedna třeba z chyb, kterou 1.8 obsahuje, je tady to vypínání paprsku majáku. Takže chci si upgradeovat na novější verzi, ale v novějších verzích už se nedá prorazit strop nedru. Nebo aspoň nedá se tím způsobem, kterým zná. Pokud víte o nějakém novější metodě, jak prorazit ale to, co je dole a nejde se přesto dostat, bedrock. Tak jak prorazit bedrock nahoru a tam se pak dají stavět v nedru zajímavé zase farmy nahoře nad bedrockem. Takže si chci v té verzi 1.8 ještě prorazit ten bedrock, abych tam měl přístup a pak teprve budu upgradeovat na ty novější verze, kde už díry do bedrocku dělat nejde, pokud vím. Tak. No a na to potřebuju strom zvaný Dark Oak, tmavý dub, a ten roste ve speciálním biomu, který se jmenuje Flawed Forest, myslím, tak nějak. Patrový les. Takže já jsem si dávám do odkazu, do popisky dám, když tak odkaz, existuje web, kde si zadáte svůj seed, nebo tam uploadnete svůj save. A on vám ukáže vlastně takovou mapku hodně stručnou, kde jsou vidět jenom druhy biomů, kde jsou které, a můžete si zjistit souřadnice. Takže já jsem si v okolí našel asi tak nejbližší ten, jo, Roofed Forest se to jmenuje. Ale i tak je, myslím, tisíce bloků daleko, takže se vydám dneska směr Forest. A celý ten výlet má ještě další postranní úkoly. Chci si sehnat koně, abych se mohl dopravovat rychleji. Až na nějaké narazím, tak si ukážeme, jak se ochočujou a tak dále, nějaké základní informace. Zatím jsem v Minecraftu nikdy koně neměl, takže to bude pro mě poprvé, takže určitě spousta různých omylů a chaosu bude, takže se pobavíte asi. A kromě koní další tři úkoly v podstatě. Koně, tady ty stromy, a do třetice Packet Ice, stlačený led, nebo jak to nazvat, jako mačkaný, lisovaný led, což je, led potřebuju k tomu, že je to důležitá součást různé dopravy věcí. Jakmile si dělám nějaké dopravníky na delší vzdálenost, kde chci dopravovat věci, tak se hodně užitečně tam dá použít led, případně bez něj snad ani nejde rozumně udělat doprava věcí nahoru. Když chcete někde dole, máte továrnu a chcete nahoru dopravovat ty věci, tak samozřejmě jde to takovým tím cvakacím způsobem pomocí nějakých dispenzorů nebo toho druhého, co to je dispenzor, a to druhé je, víte co myslím, to co se každému plete, ty dvě kostky, tak pomocí nich to jde redstonem a tak dále, ale existuje lepší metoda, podle mě, kde se dá dopravovat teda nahoru, ale je potřeba led. No a jelikož já jsem na poušti blbě, tak na poušti se běžný led roztopí po nějaké chvíli. A jediný, který tu vydrží, je ten Packet Ice, jenomže ten se vyskytuje pouze
zase v konkrétním biomu, který jsem si opět našel a který se pokusím teda v něm to natěžit. Vybavil jsem se na cestu, mám nějaké dřevo, železo, mám vodítka na případné právě koně, kdybych chtěl dovést. Mám nůžky, nevím, možná na vlnu z ovcí, kdybych nějak chtěl dělat postel, ta se mi zkazila, nevím, nebo něco stříhat, typu nějaké listí ze stromu liány, nevím ještě. Nějaké žebříky, sedlo právě, abych mohl jezdit na koni. Samozřejmě crafting table, pracovní stůl, loďku, když tu bych si mohl po cestě vyrobit, ale zatím mám místo v inventáři, tak jsem si ji vzal rovnou. Stejně tak, že jo, i ten žebřík, i ten krafťák, to jsou dřevěné věci, takže ty se dají po cestě snadno vyrábět. Vzal jsem si postel, hodlám teda po cestě přespávat, čímž si přesunu spawn point a když zemřu, tak se už nedostanu sem, ale budu se vlastně rodit v tom místě, kde jsem se naposledy vyspal, takže pak mě případně čeká dlouhá cesta domů, každopádně. I když vlastně teď mi dochází, kdyby bylo nejhůř, tak tu postel zničím a když se pak zabiju, tak on zjistí, že nemůže k posteli a hodí mě na ten původní spawn point, který zrovna je tam někde u těch vysokých pralesních stromů. Takže tím bych se taky v nouzi za cenu zabití se dostal domů. Škrtadlo, protože možnost, že půjdu přes Nether, takže mám obsidian na portál a ještě škrtadlo se 4 škrtama. Případně si zase jsem schopen po cestě škrtadlo vyrobit. Louče, nějaké ploty na přivazování koní, kdybych potřeboval, a prostě jídlo, a to je tak zhruba běžná má výbava. A teď jsem kecama strávil celý den asi pomalu, co? No už skoro jo, tak už se to asi ani nevyplatí čekat tam i vidět matně mobtrapka ještě. Takže za chvilku bude noc, tak já se pak ještě zase vyspím v posteli, tak já si tu třeba zatím poklidím věci. Ne, nepoklidím, počkáme a střihnu to. Tak, takže do růžova vyspinkaný a vzhůru na dobrodružnou výpravu. Výprava bude tak dlouhá, že z ní pravděpodobně uvidíte jenom nějaké podstatné střihy, si myslím. Uvidíme. Takže první směr je někde tam to, aby jsme měli jasno, moje souřadnice jsou nějakých 800 a minus 326. A já se budu chtít dostat na... Kam to vezmu? Minus 527, minus 1268. Aha, teď se dívám, že mám poněkud prořídlé brnění. Tak snad nebudou nějaké velké války. No, došel jsem k vodě, tak já to zkusím po vodě. To by mělo být rychlejší metoda. Jak se někam dostat, tak to zkusíme takhle. Potřebuju minus, zhruba minus 500 a minus 1200. Blížím se k nějakým pralesům. Dá se tady projet. Tady jsou teda pralesy, to se hodí vědět, kdybych potřeboval další pralesní, i když já mám, myslím, pralesy i už objevené taky jinde kousek poblíž. Nebo to jsou možná ty samé. Ten biom, který hledám, ten Roofed Forest, se dá poznat taky podle toho, že v něm rostou velikánské houby. A stromy, které mají kmeny široké 2x2. Něco jako právě ty pralesní. Ne, jak se bere? Musím rozbít? Ne, nemusím. No musím, ale ona se nerozbije. Jo, stane se z ní. Se tomu říká entita a dá se sebrat.
Tak kousek zase po suchu. Co to tu je? Je, hele, králící. Králící nemám ještě, no. Takže tady jsou králíci, kdybych chtěl králíky. Dobře, dobře, dobře vědět. A spousta kytek. Tady je ten kytkoidní les, co? Fíha, pěkně. Jak se to jmenuje? Flower Forest. Se jmenuje tento biom. Možná, au, džouva. Tak možná, že po cestě i nějaké chrámy objevím. Koně, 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 haha, hezky, tak to netrvalo dlouho, to bylo možná 5 minut. A je jich tu hodně, tam jsou ti oslíci, donkeys, heleme se. Takže tohle jsou osly s dlouhýma ušima. A, no jasně, osel. Ti se dají, na nich se nedá jezdit. Ale dá se na ně dát bedna a oni pak mají, myslím, 15 slotů úložného prostoru, takže vám můžou nést věci. To jsou koně, ale tady vidím, teda osly. A tady jsou koně. Ha, blondětá hříva, tak kterého si zkusíme. A když na něj vlezu, jo, ne, takhle, ale potřebuji sedlo, ne? Jak to funguje? Vezmu sedlo a kliknu na něj sedlem. Ne? Tak rukou, že? Asi. Prázdnou rukou. Zkusíme tady toho třeba teď. Taky ne? No jasně, sorry, sorry, no. Levou taky ne, rukou to není. Cože? Když se na něj pokouším dát sedlo, tak řve. Tož, jak si na tebe sednu? Mělo by to tak jít? Mělo by jít kliknout prázdnou rukou na koně, čímž bych na něj měl nasednout, že by to nešlo třeba ve vodě. On by mě měl zhodit, jo? Tak jo. Tak, zhodil mě znova, takže to nejde ve vodě. Znova mě zhodil a to tak dlouho, dokud z něj nepůjdou srdíčka. Asi tak 5x, 6x prej většinou. Co? Ještě mě zhodíš? Asi jo. Radí, znova. Tak co, už? Měj mě rád, koníku. Budem kamoši. Ne, nenechá se. Už, aha, tak, a seš hodnej. Proč mi to ukazuje? To já nechci, aby mi to ukazovalo. Takže teď jsem na koni, můžu mu dát sedlo. A teď ho už můžu ovládat, paráda. Tak jo, a je docela rychle, se dívám, slušné. Tak, různí koně to mají různě. Takže, přijdete ke koni, se s ním uleze, takhle. Přijdete ke koni a prázdnou rukou na něj kliknete pravým. Tím na něj sednete, on vás po chvíli zhodí, sednete znova, zhodí a tak dále. Tak dlouho, až se objeví srdíčka z koně jdoucí. Tím se stal ochočeným. Můžete na něj sedět, ale nemůžete ho ovládat bez sedla. Potřebujete sedlo. Má svůj inventář, tak jak lezete do svého inventáře, tak když sedím na koni, tak zmáčknu inventářové tlačítko a ukáže mi to inventář koně. Tady se dá dát sedlo a tady se dá dát brnění, které se často najde v nedru, v bednách třeba. Ono zvyšuje odolnost koně. Teď když vidíte dokonce, tak tu jsou srdíčka, koňový srdíčka, jsou tu vidět. A ta spodní čára je skákací čára, která říká koni skoč. A když držím mezerník, tak ona se tam, jo, nabíjí a vybíjí. Když pustí mezerník přesně ve chvíli, kdy je to celé plné, včetně těch dvou oranžových čtverečků na konci, tak to je nejvyšší možný skok. A různí koně mají
různou výšku skoku, různou rychlost a různý počet srdíček, jakoby odolnost. Takže pokud někdo s tím chce vyhrát, tak si nasbírá spoustu koní a hledá koně, který bude mít nejlepší parametry, což se nedá nijak zvenčí poznat, dokud prostě to nevyzkoušíte. Takže tak, takže já mám koně, tím se mi zvedne rychlost převozu, doufám. Takže pokračujem někde tím správným směrem, já myslím, že někde tam to bylo. A kůň automaticky výšku 1, schodek výšky 1, jakoby přejde plynule, takže se nemusí skákat a můžete s ním. A dokonce teda, když skáče dobře, tak jak vidíte, zvládne i větší schody, než jenom výška jedné kostky. Ale už se tady nějak stmívá podezřele a já jsem se tu zapletl. Na pláně je to dobré, ale po horách s koněm, že jo, nic moc chození. Já se vrátím zpátky na ty planiny. Nějak, snad. Ojojoj, tak tady jsem nechtěl, ale budíš. Tak se tam nějak proskákej koní. Wow. Tak mi to spadlo. Už jsem zpět. Kde jsme? Za chvíli přijdou příšery, s tím abych se tady nerad hádal. Au, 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 au. Chudák koník. Tak, a já bych se tady někde rychle asi vyspal v posteli. To znamená, že si tu dáme plůtek a koníka chytíme, aby mi neutek. Stůj, koní. Pojď. Tady si tě přivážu. A stíhám. Snad jo. Postel a spíme. Super. Tak. Takže první den mé vypravy. Kůň je tu, neutek. Dobré. Postel si vezmu. Koníka jsem odvázal, tohle taky zruším. Opla, a jdeme. A jdeme kam? No, s tím lesem. Kudy? No, nic moc. Při vodě hlubší než dvě kostky, ten kůň automaticky zhodí jezdce. Nedá se přejet na koní voda hlubší než dvě kostky. Právě jsem to ověřil. Tak pojď, pojď ven. A jedeme dál. Jedu správně. 173 minus 11, 66, 7. Jo, jedu správně. Akorát teda teď. Ha. Ježiši, ježiši, vyskočíš? Nevyskočíš? Maximum je snad, že někteří koně vyskočí asi až 5 bloků vysoko. No, jsem si myslel, že to bude creeper. Ty kroky, které jsem slyšel, no. Takže radost z koně sice, ale asi s ním nikam neprojedu. Vypadá to, že tudy cesta moc nevede. Vyskočíš tam nebo něco? Ne, co? No jo, no, stromy jsou stromy. Tam je ten creeper zase, aha. Šup, vylezeš, vyskočíš, nebo tě odbachne creeper, než sem dorazí za chvilku. No, takže to jsem si moc nepomohl. Tady by to mohlo vyjít. Jo. Tady to sice vyjde, ale myslím si, že stejně skončím někde ve stromech. Na koni se dají normálně používat všechny nástroje, dá se bojovat, střílet z luku, všechno.
kůň je širší než jedna kostka, takže neprojde nějakým průchodem šířky jedna. Pojďme to zkusit někde tudy, snad se dostanu přes ty hory. Tak, no, přes hory jsem se sice nějak dostal. Jedna z možností, jak si udělat cestu, by bylo ty stromy zapálit, ale to bude trvat dlouho. Takže co mi brání? Něco nade mnou, co ještě? Pozor. Já si myslím, že se motám nějak do kruhu. 200, takže já potřebuju tamtím směrem a tamhle, takže takhle. To vypadá, že to by bylo zpátky, jsem myslel. Potřebuju se z toho nějak vysekat. Zatím mě kůň teda spíše zpomaluje, bych řekl. Jeď, kde ještě, co ještě? Do lesa je kůň nevhodným dopravním prostředkem. Kdo by to byl býval řekl? Furt ne? Ty se tu nevejdeš, tady je prostě... No vidíš, tak pojďme tu nahoru. To víš, že jo. Tak. Tam je nějaká vysoká hora a já chci 1200 Y, což už skoro mám, a teď kterým směrem, jo, takže tam tím směrem X snižovat a uf, 1000, jo, takže takhle nějak tady tímhle tím směrem, dobře, to by šlo. Otázka, jestli to umí nějak rozumně slézt. Nespadneš moc? A dojeli jsme, co? Takhle. No jako, když jede, tak je nádherně rychlý. Au. Tak je nádherně rychlý. Uzdravovat se dá po tom, že se krmí jabkama, obilím a takovýma věcma. Myslím, že tě tu někde nechám. Takže to vidím tak, že koně si tu někde nechám. Zapamatuju si případně kde a pak se pro něj vrátím. Nebo si pak zajdu ochočit dalšího, teď už vím zhruba kde jsou. Tak si tam zajdu pro dalšího. Bez tak mám štěstí začátečníka a mám teď skvělého koně, který je super rychlý a další už tak rychlý nebudou. Ale uvidíme. No, tady neprojdu. Tak jo. Tak já ti dám svobodu. Co ty na to? Voda. No a ve vodě mě zhodí a bude klid. Jump. Ne, zvládl to. Tak co, tak ještě kousek. Mě vemeš, ale jo, no. Akorát jak člověk furt hledá nějaké objížďky, tak uhne z cesty. Takže koníku milý, dej mi sedlo. A děkuji za svezení, ale dále již si svůj, už nejsi můj.
Teď za mnou půjde. Tak, co na to souřadnice dělají? Co mají? 59, 60, takže tamhle tím směrem. A tamhle, takže šikmo tam někde. No, tam kam jde kuň. Tak, asi 400 bloků směrem ke slunci, někde tam už by měl být ten Ruft Forest. Hezký pohled na zapadající slunce v Minecraftu. A já zase někde se vyspím. Ještě ne. Jo. Takže vezmu postel a vzhůru poslední část, snad poslední den výpravy. Fíha. Co pak tu máme? Aha, jeskyňku a děru. Tak jdem dál. Zatím teda jenom koně, králíky, oslíky jsem potkal z těch zajímavějších pamětihodností. Ale nespat jsem naštěstí moc. Tak, zatím žiju, nic mě nezabilo ještě za celou cestu. A teď je to, dvakrát jsem se vyspal, takže třetí den. Minecraftí den cesty. Ale již každou chvíli doufám, že uvidím veliké houby. Aha, jo, je tu tady ty černé stromy a houby. Hehe, mám to. Takže Dark Oak. To jsou oni. Dřevo z tmavého dubu. Kvůli ním sem jdu. Teď mě čeká docela dřevorubecká pakárna, protože tohle všechno posekat bude chvíli trvat. Já nepotřebuju dřevo, potřebuju saplingy, ale to už tak hold souvisí. Mohl bych asi rozbíjet, místo sekání dřeva bych mohl rozbíjet ty listí, co? To možná bude jednodušší, když tak zase opadávají sami, ale je to, už mám jeden sapling, ale opadávají aspoň, má to takovýhle sapling a myslím, že se musí sázet dvakrát dva vedle sebe, aby vám vyrostl ten velký strom. Tak já to zkusím, uvidíme jak rychle, ale jo, diamantová sekýrka je rychlá, to asi bude lepší posekat strom a nechat opadat listí, pokud není ten strom ovšem příliš složitý, jako například tento, že tam to dřevo je všude možně. No, dřevo mi tak nejde, já mám stromofarmu, takže. A zase mi to spadlo, poslední dobou mi docela padá Minecraft, myslím si, že bude problém s grafickou kartou, s ovladačem, podle těch hlášek, které to háže, něco v tom smyslu. Oni mají dost nízké procento saplingu, že z nich moc nepadají, takže to chce raději trošku zásobit se těmi saplingy, abych si je pak mohl namnožit. Když bych měl jenom dva saplingy třeba, tak si myslím, že by hrozilo, že bych z nich vypěstoval dva stromy, ze kterých by nespadl potom žádný sapling a skončil bych, takže to chce mít trochu pojistku. Tak. Je tu nějaká tma, ale ještě není tolik hodin, to je tma, protože tu je tma. Tam je creeper, se koupé. A že by sapling? Ne, to je vejce. Co ten creeper, jo, je tam. Už mě asi spatřil a ještě vejce. Vejíčka si beru, protože si můžu začít kovat trošku slepice ve velkém. Dá se na ně udělat podobné zařízení, jako mám na krávi, že v políčku 1x1 jich je nacpaných spousta a celé se to tak nějak automaticky množí a zpracovává. Takže to si možná taky udělám.
ale cvičně, protože to moc nepotřebuju, to je důležité kvůli jídlu, ale já mám jídlo z krav dostatek, takže tam nic moc, zatím mám 3 saplingy. Tak je třeba hold sekat dále. Není jasné, co patří k tomuhle stromu a co k vedlejšímu, co je třeba posekat, aby začal opadávat. Ony ty listy většinou stejně fungují tak, že se připnou i k druhému stromu, když se list dotýká jiného listu a ten jiný list se dotýká svého kmenu, tak nevadí, že ten první list už svůj kmen nemá. On pořád bere, že prostě nějaký strom má. Pouze ty bloky, které se žádným způsobem jakoby nedají propojit se dřevem, tak ty začnou opadávat. Tak, aby ty listy začaly opadávat, jo, tak se jim dá pomoct, že se oddělí od těch ostatních listů, aby neměli teda spojení na žádný kmen, o kterém by si mohli myslet, že je jejich. Obyčejný dub. Tak, takže mám 15 saplingů, to je myslím si slušné. Tady ještě něco nespadlo do vody, netočí se tu někde sapling, netočí, dobře. Tady je asi nějaká hlubší díra, co? Do nějakého většího podzemí možná. Tak, expedice dub, splněno. A teďka je otázka, jestli se nevydat pro ten led. Já nemám moc místa, takže moc toho ledu nedonesu. Ale mohl bych vyházet radši to dřevo a další věci. Tu se klidně zbavím některých věcí radši než hlavně když přinesu ten led. A teď jde o souřadnice. Musím se podívat, kde jsem a kde jsou ostatní, co jsem si našel ty ledové biomy. A zkusit teda, jestli to má smysl. Šlo by to, když bych zůstal na Zetové, na které jsem, a Y ještě dalších asi 2500 bloků tady tímto směrem rovně. Takže to prostě zkusím. Vzhůru tedy, uvidíme. Jak se ukázalo, šel jsem přesně na opačnou stranu. Takže jsem asi 200 bloků zbytečně opačně zašel. Jak furt běhám, tak mám pořád hlad. A další koně, tentokrát šedí, nejen, ale i, jo, to jsou krávy, ale i hnědí. Koňů existuje 7 barev a každá ta barva se vyskytuje v 5 vzorech, jakože fleky, pruhy nebo jo, podkolenky, takové ty různé druhy koňů. Takže celkem 35 barevných vzhledových variant existuje. Jejda, tady je kůň, zase oslí. Jinak dá se křížit kůň s mulou, princip je podobný jak s kravama, dáte jim najíst, oni pak mají srdíčka a množí se. A teda s mulou, s oslem, kůň s oslem se dají množit, vznikne mula, na které se nedá jezdit, je to zase nosné zvíře, tak jako osel, že se na to dají dát bedny a ono to nosí věci a nemůžou stále rozmnožovat. Mula s mulou už se nerozmnožují. Což je jak v realitě. Tam taky osel s koněm můžou, ale jejich potomci jsou neplodní. Tak jako například dokonce tygr se lvem může, vznikne ligr, lev a tygr, lion and tiger. A opět je neplodný a je větší než ti rodiče. Je to taková jako výrazně veliké brutál zvíře. Tomu efektu se říká F1 hybrid vigor.
jakože když skřížíte nějaké opravdu vzdálené, hodně vzdálené, geneticky od sebe vzdálené jedince, tak ten potomek je takový jako extra živý, dravý, má prostě hodně, jak bych to tak řekl laicky, že má hodně energie prostě. Když se to dělá s kytkama, tak ty kytky jsou větší, odolnější a tak dále, když jsou takzvaný F1 hybrid, což je právě to prvotní skřížení dvou původních rodičů. Ty jo, no. Nahoru a dolů, takže tady je nějaký hornatý terén. Souřadnice mám ještě asi 1000 kroků rovně, teda 1000 bloků. A už jsem jich asi 1000 urazil, takže to už dám. Ono to není tak daleko, já jsem si myslel, že to bude jako fakt hodně, že 1000 bloků je hodně pěšky ujít, ale dá se to obejít docela. Kdybych to hledal, tak to by byla jiná. Naštěstí vím, kde jsou ty biomy. Ale takhle daleko ten biom najít, to vůbec nemám šanci. A ještě kdybych chtěl mesa biom, kde jsou barevné jíly, tak nejbližší, který jsem našel, já mám teď souřadnice kolem 1600 a 1400 a nejbližší mesa biom je 15800. Takže tam asi to opravdu leda nedrem asi projít. No a tady teď jak to vezmu? Já bych to celé ty hory nějak obešel, ale oni jsou tu docela všude. Horské slepice. Jsou nějaké Extreme Hills, ne? Jo. Extreme Hills. Tady by měly být v zemi emeraldy. Tady se dají těžit emeraldy. Extreme Hills biomu. Vlastivědná vycházka, už jsem dlouho nebyl. Nazdar králík, angorák, albín s červenýma očima. Dobrou chuť. Další zajímavý biom, megataiga. Kde jsou na zemi tady ty kameny porostlé mechem. Ty se hodí na stavbu některých, když člověk chce stavět něco, co má vypadat patinovaně. Nějaké dungeony. Tak se dá tady ten kámen dobře využít. A je tu, oni tomu říkají hlína, ale já si myslím, že se to jmenuje podzol. Nevím, jestli na tom něco roste speciálního. Vím, že se to dá sbírat, ale ten podzol, myslím, že nevím teďka. Jo, už se zase stmívá. Všude samé zvuky. Co, ještě není noc? Už. Takže to je nějaký běží kolem zajíc. To je nějaký čtvrtý den, myslím si dneska, čtvrtý nebo pátý den Minecraftový. Tady si je natěžím a pak je asi stejně vyhodím a vezmu místo nich ten led. Ten bude důležitější. Tak jak jsem na tom, už to musí být někde už to musí být někde za rohem snad. 2700 a 1700, já potřebuji minus 2900 a minus 1800, takže 100 a 200 ještě. Teď doufám, že jsem neuhnul, že to je tady. Tamto, že by? To by mohla být už ono, to by mohl být ten led. Tam jsou, už je vidím, jsou to oni, haha, špičáci, ledoví špičáci, hele. Tam to nevím, ty jsou nějaké moc vysoké, hele, blk. Kdybych měl maso, já maso mám, ale on chce, myslím, syrové. Nazdar, vlk. Ochočil bych si psa, ale to ještě asi až někdy příště zase.
Teďka se jde na led. Jo, už je to tady. Haha, tady je ledový biom. Super, tak to taky nebylo až tak daleko. Vypadá to efektně, že jo? A je ho tu dost. Paráda. Ledu spousty. Jo, už jsem zase vyhladověl. Mám meč, na kterém je síla ohně 2, takže když tím zabiju zvíře, tak ono to rovnou upeče to maso, takže to je na výpravu skvělá věc, že člověk nemusí řešit nějakou pec a pec to maso. Stačí prostě skolit krávu a mám hned stejky rovnou. Tak. Takže toto je ledový biom zvaný Ice Plain Spikes. Ledové planiny a spike je jako nějaká špice vysoká. Takže jdeme těžit prostě a teď mi došlo, že potřebuju silk touch. Schválně, tohle je fortunový, jo, a z toho nic není, ale naštěstí, na to mi nedošlo vůbec, ale naštěstí jsem si vzal silk touchový něžnodotekový krumpáč. Čeho se zbavím? Zbavím se těch dřev, ty si můžu vypěstovat i doma případně. Tak a začnu to tu někde, fíha, jeskyňka. Začnu to tu někde teda sbírat. Tak asi nějak z hora dolů. Jo, to už se sbírat dá se silk touchem. Kupe se to docela příjemně, že jo, je to rychlé. Neklade to odpor velký. Takže já myslím, že nazbírám pár steků a půjdu. Vypadá to nádherně. Takže mám natěženo několik steků a já si myslím, že se podívám do nedru a zkusím se vrátit nedrem. Zároveň si tady udělám portál tím pádem. Škrtadlo jsem ještě nevyhodil, ne, takže to by šlo. Takže to zkusíme, oj, to jsem začal dobře. Takže to zkusíme nedrem. Tady mám efficiency, efektivitu vyšší, takže tímhle krumpáčem to rozbiju, tak. Raz, dva, tři. Já už nemám pomocné kostky žádné, protože jsem všechno je led. Někde tohle je špatný krumpáč, silk touchový. Teď s tím někde bídně zahynu ze vším v nedru a bude výsledek výpravy. Jo, mám plno. Jaj, hele. Ještě netrefila k tomu. Aha. Něco z toho chci, extra nechci. Už nemám místo na nic. Takže jdeme do nedru. Já nemám žádné kostky, abych si případně postavil nějaké, ale jo, to je dobrý. OK, to jde. V pořádku. Nějaké bugy,
co se týče lávy světelné. Zatím gásti mě ještě asi neobjevili, tak a jsem nějaký pomalý, to je nezvyk. Já se tu trochu zakopnu kvůli těm gástům případným, tak jenom takhle. Jo, ona po mně hodila vička, jo, vička mě zpomalila, proto. Tak a zapíšu si nějak zhruba souřadnice tohohle portálu. No tak, minus 360 zhruba a minus 210. Portál LED. No a to nezní tak špatně, minus 360, minus 210, protože můj portál, který mám, kterým chodím z základny, je minus 100, minus 30. Takže je to už jenom nějakých, díky tomu, že nedrje 8x všechno větší nebo menší, záleží z které strany se na to díváte, tak už to je jenom asi možná 200 kostek. Takže teďka ten směr 210. Minus 210, jo, a já potřebuju minus 30, to znamená tam tím směrem. A minus 100, takže takhle. Obě dvě ty čísla by se měly zmenšovat. Minus 100, minus 30, chci OK. To bych teoreticky to už za chvíli i mohl poznávat, že to tam je podobné nebo něco. Glowstone nemůžu nic sbírat, protože mám prostě plný inventář toho ledu. Tak uvidíme, pokud někam nespadnu. Tak bych snad mohl dorazit domů už relativně za chvíli. Já se teď snažím vzpomenout, jak vypadá Nether. Tady v tom vanila, když tam přejdu tím portálem, jak to tam vlastně kolem toho mého portálu vypadá, co mám hledat, a teď si vůbec nevybavuju. Minus 100 a minus 30, tak ještě 160 bloků asi tímto směrem. Tam je asi ghast? Ne. Aha, ale tu je někde, už ho vidím. Já nemám žádné šípy vtipně. Hlavně, že jsem si vzal luk s nekonečným toulcem, ale na ghasta nejsem vůbec připraven, budu muset prostě utíkat. Co to tu je? Aha, tady je můj disablovaný spawner, bych řekl. Takže myslím si, že už jsem blízko. Paráda, tady jsou moje vyskládané pokusy, no, takže jsem u... Aha, tady je spawner na blaze. Tak teďka v nadšení nikam spadnu na poslední chvíli. Tak jo, tady už snad trefím. Tady bych to měl znát. Dobrý, no. Kde je ten vchod dolů? Kde to jsem? Tady. Tady to nějak moc hoří. Je to tu všechno v pořádku? Je zavřeno. Jak to tu vlastně, tady jsem dlouho nebyl, co tu vlastně tak mám, jo, spoustu, síla 4, ostrost, účinnost, jo, tady jsou ty lepší knížky, jestli si vzpomínám, no jo, tu jsou ještě věci, to se bude hodit, tady už jsem dlouho nebyl, tady jsou ty horší, ne, obrana, lehkost, pírka, to jsou taky slušné, myslím, nevím, tak jo, tak jdem dom. Nebudu vás zabíjet, protože stejně nemůžu sebrat to, co z vás vypadne, takže co bych se tady zdržoval.
Tak, juchajda, a jsem doma. Video má hodinu 30 celkově, takže tak dlouho trvala ta výprava, včetně toho, že to dvakrát nebo třikrát spadlo, musel jsem to znova pouštět. Já to samozřejmě se stříhám, do půl hodiny doufám, ale abyste měli představu, dlouho to trvalo, hodinu 30 výprava. Takže výsledkem je, že mám 15 sazenictvavého dubu, měl jsem si 16, protože se sadí po 4, no ale nevadí. A spoustu stlačeného ledu. Takže jsem zásoben a do příště. A příště můžeme začít zase dělat technické věci snad. Takže se mějte.